Dobrý večer, vítám vás u Instinktu Jaromíra Soukupa. A dnes vám mohu slíbit téma, které vás baví. Muzikály totiž mají v Česku tradici. Jen si vzpomeňte na věčně vyprodané třeba Osvobozené divadlo. A nebo na divadlo Oldřicha Nového a jeho uvedení prvního muzikálu v Brně. Tradice je tradice a ta se musí ctít. Hodně lidí říká, že muzikálům nejvíc ublížila doba socialismu. Ale to je omyl. Já si dokonce troufám říci, že opak je pravdou. Jen si vzpomeňte na pohádku Šíleně smutná princezna. To je přeci vlastně taky muzikál. A nebo Noc na Karlštejně. Další muzikál. A tak bych mohl jít dál a dál. Ne moc daleko, ale ještě pár jich bych našel. Skoro si dovolím říci, že co film, to hit. A já bych řekl, že do značné míry to bylo dáno tím, že existovali autoři, kteří uměli napsat text, který měl na jednu stranu srozumitelný příběh a na druhé straně zapamatovatelnou melodii. Aby to bylo kompletní, tomu všemu dominovali herci a zpěváci, kteří, jak to říct, nebyli nafrněni. A já dnes budu mít ve studiu hosta, který sice tohleto pamatuje, ale navíc se mu podařilo uspět i v dnešním showbiznisu, což není pravidlo. A to ne ledajak, tedy uspět. Když se před pár lety pokusilo pár novinářů sestavit žebříček nejvlivnějších lidí českého showbiznisu, tak ho umístili na 7. místo. No. 7. Leckdo by se z toho zhroutil, ale Franta Jerneček nad tím mávl rukou a organizátorům skázal. To jsou anketky pro mlaďochy, kteří vůbec nic neví. A já s ním souhlasím. To, že je podle mého určitě, nejvlivnějším mužem českého showbiznisu, nedokazuje ona anketa, ale jeho nadhled, grácie i zkušenost, se kterou odvrací jak své kritiky, tak některé nedůvtipné novináře. A mimo jiné, je tady málo lidí v showbiznisu, kteří to s novináři tak umí. A především, vždy má na paměti tu nejdůležitější věc. Vše, co dělá, dělá pro publikum. A chce, aby lidé, kteří přijdou na představení, se bavili a měli radost toho, co vidí. A tak bych mohl o Františkovi Janečkovi mluvit dlouho. Ale proč bych to dělal? Raději ho mezi námi přivítám, však on vám to raději řekne sám. A tak mi dovolte ve studiu přivítat nejen Františka Janečka, ale také zpěvačky, jeho zpěvačky, Natálku Grosovou a Markétu Peškovou. Dobrý večer. Dobrý večer, Markéto. Dobrý večer. Dobrý večer, Natálko. Dobrý večer, Františko. Opět jednou tě zdravím v Instinktech. Tady je ve zvyku líbat dámy, nebo já to mám ve zvyku, úctivě líbat dámy, jak si ruku, samozřejmě ne dámy, ale jak jste krásně nalíčené, tak jsem měl trochu obavy. No, tak první. Františku, děvčata, dámy, tehle ten pořad Instinkty samozřejmě bude o čarodějkách, o novém muzikálu, které uvádí tvoje divadlo. Co to je za kostýmy? No tak... Tím se ptám i za diváky, protože ten vizuální dojem je impozantní. Tak my připravujeme teď v současné době nejúspěšnější muzikál světa. Jmenuje se v originále Wicked a v českém překladu je to Čarodějka. A dnes vám představíme dvě čarodějky. To znamená, jedna je zelená čarodějka, jsou to dvě hlavní postavy. Jmenuje se Elfaba, to je slečna Markéta Pešková. A druhá postava hlavní je druhá čarodějka a to je čarodějka, která se jmenuje Glinda, která je samozřejmě dobrá, marnivá, rozpustilá. Františku, u Fantoma opery nebo Plesu upíru, ten obsah se tak nějak dá očekávat, většina z nás ho zná. U čarodějek, já nechci říct, že neznám. Ten čarodějky, to Wicked, to je jeden z nejúspěšnějších muzikálů vůbec, ale tak u nás ten obsah známý není. O čem to je? No tak, nedá se to popsat. Já jsem zvědavý a já předpokládám, že diváci nedá, taky. Nedá se to popsat ve dvou větách. Je to v podstatě mysteriózní dílo, něco na způsob, jako jsou Harry Potter nebo Hra o trůny. To znamená, ten děj má jistou nadstavbu, kdy v podstatě se tam setkáš se všemi problémy dnešního života. To znamená, je to velký milostný příběh mezi zelenou čarodějkou, která je
jinačí, narodí se jako zelená, to znamená, je úplně jiná než všichni ostatní a soupeří s mladou, krásnou, rozmazlenou Glindou. Je to příběh nejenom o lásce, je to příběh o aspektech dnešního života, to znamená, tam jsou momenty úzkosti, momenty zloby, momenty msty. Je to emoce. Velmi emoce, je to velmi, velmi emocionálně laděné, ale především, jaksi je to muzikál tak, jaký má být, to znamená, je tam překrásná hudba, doufám, že budeme mít příležitost, aby to dámy zde předvedly. A jak jedna, tak druhá role v podstatě utlačuje trošičku tu pánskou část do rolí vedlejších. Oni jsou dvě hlavní. A odehrávají vlastně jsou průvodkyněmi celého děje. Než přejdeme k hlavním hrdinkám, tedy k Markétě a Natálce, tak jeden dotaz ještě na tebe. No, a jak známo, k tobě do divadla chodím poměrně často. Chodím i v zahraničí na muzikálu, i díky tomu, že můj syn žije v New Yorku, takže když tam jsem, tak se jdu na něco podívat. No. A já tam mám jednu takovou myšlenku, vždycky, když vidím ty díla, jak je to udělané, jak je to zprodukované, jaká je scéna. Já totiž vím, kolik stojí takové jedno malé, roztomilé natáčeníčko televizní. Strašní peníze. A na té obrazovce to vypadá jako jedno jednoduchoučké natáčeníčko. A stejným způsobem uvažuju toho muzikálu. Protočili se ti panenky z čísel, které si musel investovat do nového muzikálu Čarodějky? Tak je to zásadní rozhodnutí, jestli chceš dělat dílo v takzvaně skromném provedení, ale licence těchto děl, které jsem uváděl, to znamená, jako jsou třeba Bídníci, Phantom opery, tam jsou přesně stanovená pravidla, co jak musí být. To znamená, musí být dokonalá výprava, musí být dodržena naprosto přesně hudba, naprosto přesně výprava, kostýmy, v kterých máme trošičku volnější ruku, ale samozřejmě, že to je, proto se to jmenuje show business, je to hra velkých čísel a jak víš, a máme to spolu už tisíckrát probraný, já prostě to dělám z toho titulu, aby divák, český divák, aby se mu dostalo z toho nejbližšího kontaktu se světovými díly, tak. Tady to Wicked, neboli Čarodějku, hrajou od roku 2003 a samozřejmě je to nejprodávanější a nejúspěšnější muzikál. Je to skutečně překrásná hudba. Překrásná chytne výprava. I Čechy? Jsi přesvědčen? Já si myslím, že chytne. Konec konců už jaksi máme, to poznáš na tom, jak se lidi zajímají o vstupenky. To je hlavní. A už to začalo? No to už začalo dávno, samozřejmě. No dobře, tak Natálko, první otázka na vás. Já jsem vás byla jste tady před rokem zhruba, tak nějak. No. Tak jsem říkal vycházející hvězda českého muzikálu. A teď už říkám zářící hvězda českého muzikálu. Na vás už vycházejícího není nic. Teď jste prostě, co říci, hvězda jasná. Upřímně teď vypadáte jako princezna. Ježiš, děkuji. Takový bombonek, no. A já si to užívám teda. Jak je to těžké to zpívat? Jak je to... jestli je to těžké, předpokládám, že řeknete, že to asi jednoduché nebude, máte z toho radost? Ráda, že jste uspěla? Těšíte se na to? Já jsem strašně moc ráda, že jsem tuhle roli dostala. To je moje vysněná role už úplně od malička. Já ten muzikál miluju už asi od svých 10 let. Já už jsem ho viděla 2x v Londýně a pouštěla jsem si ho doma i na počítači asi 100x. Ale miluju ten muzikál naprosto i ta hudba. A člověk se i pobaví v tom muzikále. A jak jste říkali, jestli je to těžké, je to určitě těžký. A pro mě je to výzva i v tom, že ta role není těžká jen pěvecky, ale je to hlavně i těžký herecky. Takže připravuju se na to, jak nejvíc můžu a doufám, že nesklamu, no. Je teďko ve mně hrklo, protože já jsem Wicked viděl tak v roce 2007-2008 v New Yorku, tak nějak. A vy jste řekla, mám ho ráda od malička, já jsem na to šel v roce tom 2008 zhruba, plus minus, kdy jsem měl v hlavě, že je to nové. rozdíl generací. Markéto, tedy váš kostým, vaše líčení, nebudeme zastírat, že to tady trvalo docela dlouho, je impozantní. Děkuji. A co vy, Wicked, Čarodějko? Těším se moc. Je to velká výzva, je to nádherná role.
Jak již bylo řečeno, není to jednoduché, pěvecky ani herecky, ale taky se těším na svoje taneční solo, které doufám, že tam bude. Takže a média to jako přifoukla, nebo je to pravda, že je to prostě těžký kus? Tak Natálka řekla, herecky docela náročné, vy ještě tancujete, zpíváte, no tak to... Podívejte, divák nikdy nemůže poznat, že je to těžké. Prostě náš úkol je to předvést takovým způsobem, aby divák si užil výkony, aby si užil příběh a odcházel okouzlený. A nesmí poznat, že je to pro někoho z nás těžké, že jsme někdo z nás nachlazený, že to nebo ono. Takže ano, říkáme, je to těžké. Není to jednoduchý muzikál, není to jednoduchý kus. Není to Skákal pes přes oves. Ale divák to nepozná, určitě ne. No, protože tohle, já nevím, jak to popsat. A možná se mýlím, možná jsem hloupý, nejsem profesionál, ani tedy herecký, pěvecký, ani manažerský v divadle. Ale ono je takové snadné říkat, že je to těžká role a napsal to František Vopršal tady z Libně a teď se to hraje tady v divadle, v Bráníku nebo někde. No dobře, tak to je pořád srovnání nesrovnatelného, protože nevím, jestli je to těžké i v Londýně, jestli je to těžké i v New Yorku, ale u Wicked a konec konců u všech vašich muzikálů to těžké prostě je, protože prostě to už je ověřeno v tom New Yorku, v Londýně. Mm-hmm. Myslíte si, že to srovnání zvládnete? Protože spousta lidí to bude viděla v New Yorku, viděla to v Londýně. Do toho bych ti skočil, promiňte, Markéto. Je to poměrně jednoduchý. My děláme konkurs, na který přišlo cirka 850 lidí. A pak vyberu ty nejlepší z nejlepších a pak pošlu do Spojených států, do New Yorku, definitivní schválení. A jak jedna, tak druhá dáma byly schváleny. To znamená, to je takový síto, ty autoři dbají na to, aby v žádném případě nedošlo k poškození, ať herecky nebo pěvecky. Ale nebo já to teď myslel dobře, protože když u lokálního díla, ať už Činohry, všichni říkají, že to je těžké. To je jasný. Ale konec konců, já ti povím, Míro, jednu věc. Až za chvilku zaspívá jedna nebo druhá, tak uvidíš, že to jsou skutečně vystavěný árie. Je to popovej muzikál, není to muzikál, který je laděný do opery, ale myslím si, že i ten, který není znalec, pozná, že to je neobyčejně skvěle napsaný a kromě toho je tam i velmi, velmi silný důraz právě na tu hereckou složku. Dobře, já jsem tuhle tu otázku kladl Markétě, koukal jsem na její krásnou zelenou tvář. Děkuji. Protože jsem ji tak chtěl vyzvat k tomu, aby nám tedy zaspívala píseň z muzikálu a diváci u televizních obrazovek a samozřejmě i my tady jsme to poslechli a řekli si, že je to těžké. Dobře, tak jdeme na to. Nebo je to hezké, těžké. Tak, pódium je vaše. Děkuji. Takže první píseň Čaroděj a já. Tomu říká se talent, co jsem skrývala před každým. Čaroděj, ať zví moje tajemství, já chci setkat se s ním, kéž mě záhy spatří. Já však už vím, čím překvapí. Se dít má, jediný mám cíl. Chci poznat čaroděje, aby učitelem mi byl. Jeho nevyvede z míry, zkrátka nic, on není hloupý. On je moudrý, žádný však hňup. Mlaskalové jsou on, ale ne. Co ve mně se skrývá, on prokoukne hned. Že spolehnout na mě se dá, pak spolu půjdem dál, čaroděj a já. Čaroděj je přízeň, změní život můj, kdo vedle něho kráčí, je skvělý, stůj co stůj, on nemůže předstihný. A přejde náhle z nás,
pak se mě osvíčká vás. Vidím náhle, že dár je mé prokletí, já budu tvým přelakem, jak ruku v ruce jdem, čaroděj a já. On jedenkrát řekne mi elfaba, ty jsi duší čistou jak lilie a také povahu smělou máš, zelenou tvář ti neskryje, všichni v zemi os, co tě cejchují, se z tvého maléru radují a víš, co se může stát, tvou tvář bych bílou měl rád. Já odpovím přímo, jo, proč pak by ne, jsem tedy pro, mám svůj plán, my budem skvělý pár, čaroděj a já. My budem skvělý pár, čaroděj a jak nádherná má budoucnost, je nádherná, jako v mlze ji z nenadání vidím před sebou. Já vím, bude spousta slávy a šílet budou davy, možná vize šílená, proč slavit bude celý os, tím důvodem jsem já. Spolu s čarodějem vzletnout, nebo vedle něj stát smím. Nás lidí zvací zástup, že budu šťastná, vím, to vím. Já za život krátký a možná i díl, si nepřeji vážně nic víc, v to doufám, doufat smím, fakt sama sobě závidím, jen my dva budem skvělý tým, čaroděj a já. No, já musím říci, že to tady je živě, že to není žádný playback, tady se zpívá živě, takže tedy herecky, tanečně ani ne a pěvecky úžasný. Ale víte, co se mi na vás líbilo, Markéto, jak jste řekla, ano, že ten divák nesmí poznat, že je to těžké, že se u toho trápíte, nebo že to bylo těžké, že si to musí užívat. To teda je výjimečný. To moc často neslyším. Já většinou slyším, a to bylo hrozně těžký a já jsem mu tam trpěl a nespal. A to. A divák, který má začít litovat. A vy jste řekla, dobrý. To takhle dobrý, zkrátka tak musí být. Práce. No. Divák jde do divadla si odpočinout, obohatit se a chceme, aby si to užil. Každý divák. A to bylo spontánní, ta věta Markéty. A myslím si, že Morava může být na Markétu Peškovou pyšná. Je to Moravanka a skutečně si myslím, i já jsem pyšný na to, že přišla na konkurs a skutečně já Markétu pozvu určitě ještě jednou, protože bude bez zeleného líčení, nebude za čarodějku a za Markétu a budeme si povídat o něčem jiném. Dneska je to jinak. A jak to bylo těžké, Natálko, kolik tam na vaší roli bylo lidí, kteří se na to hlásili? A 850 dohromady, to máme tolik zpěváků? No tak, zpěváků tolik nemáme, ale máme hodně chtivých. To znamená lidí, kteří přijdou na principu hokus pokus, to znamená možná, že by to mohlo být. A samozřejmě já si zvu téměř všechny, pokud to není úplně jaksi na první dobrou blábol, protože vždycky věřím, že někde se může vyskytnout například taková Markéta Pešková, o který jsem nikdy předtím, promiňte, jsem nikdy neslyšel, najednou přijde a je to tam. To jsme viděli. Natálko, bylo to tedy zase ta otázka. Těžký uspět, nebo jak jste se cítila? Ta otázka směřuje k tomu, jak jste se obávala, nějaké emoce. Nervózní, i když tady s Františkem vás
pojí pouto, protože v jeho kusech účinkujete, ale o vás je známo, že tam není má nikdo nic jistýho v Goje tedy. No, tak to máš pravdu. Určitě to bylo těžké a hlavně já jsem měla docela trému, se musím přiznat na tom konkurzu, ale já mám jako vždycky trochu takovou jako lehkou trému, protože je to velká zodpovědnost a teďko všechny vlastně muzikály, co dělá pan producent František Janeček, se musí posílat pan doktor František Janeček, pardon. Se na tom zakládáš vlastně. Ne, ne. A to ona se mnou hraje takovýhle hry, prosím. Tak se musí právě že schvalovat právě třeba v Londýně nebo v Les Upirů ve Vídni, tady i v New Yorku vlastně. A ta nervozita u divadelního vystoupení, je to normální pořád? No, já ti řeknu jednu věc. Protože já jsem si počítal, že jsem měl zhruba, se podržel, 1200 těch televizních pořadů, asi 300 přímých přenosů. A já jsem postupně ztratil, je mi to jedno. Nervozitu. No, je mi to jedno. To asi není dobře. Nejvyšší čas, abych na to vykašlal. Ne, já to si myslím, že je trochu jiná situace. Ten, kdo to vám může popsat, no, jak si, jednak Markéta, jednak Natálka, pokud jdeš na konkurs, tak v podstatě ucházíš se o roli. Já jsem ale teď hovořil o těch emocích před představením, hereckých emocích. Já jsem rozuměl, že mluvíš o konkursech. U těch konkurzů, to ti řeknou sami, to je velmi, velmi komplikovaný, protože najednou tam stojíš jako sám voják v poli, žádná opora, popisuju to dobře? Ano, no, určitě, no. A teď najednou ze zora přivoze, tak prosím. A ty najednou, to znám z vyprávění o nich, já jsem nikdy na žádném konkurzu nebyl. Jenom máte pocit, že nemáte vůbec hlas, že všechno je úplně... A to se začne svírat. Samozřejmě to, co standardně 3 metry... A při tom představení, to mi řekněte, při tom představení, ta nervozita kdy opadne? Aby jsme se nějak popsali ty emoce herce, zpěváka, muzikálového. U mě poprvé, kdy vyjdu na jeviště. Nebo asi první tón, když se zpívám, tak pak je to už jako, pak to trochu z toho člověka spadne, ale vždycky mám trochu trému. Ty herci mluví o premiérách, že jsou psychicky hrozné. Jaká bude premiérka čarodějek? Úžasná. A vy budete nervózní, nebo se budete těšit? Já jsem zvyklá na premiéry takové, že už předtím se to hraje před diváky. Takže pokud se ty veřejné generálky před premiéry, pokud se to podaří, tak jsem svým způsobem klidná. Pokud prostě vím, že všechno máme vyzkoušené, veškeré technické věci máme takzvaně nachozené, tak jsem v tomhle slova směru, v tomhle slova smyslu klidná. Ale samozřejmě ten tlak jakoby veřejnosti na tu premiéru je velký. Jo, je to poprvé, kdy teda je to ta premiéra a ono to něco znamená, to slovo, samozřejmě pro herce. A pak přijde na tu premiéru ještě výjimečný publikum, to znamená... Novináři. No, je to novináři, to je jedna část, ale přijdou herci zvučných jmén, a samozřejmě to ty mají... Mediální magnáti, pozveš mě? Mediální magnáti, jsi zvám předem. No, ale tak to samozřejmě, to je specifický publikum, víš? Tak pracovně se tomu říká mycí linka, protože... A kdy tady bude premiéra? 14. září tohoto roku, to znamená 2019. Zdá, ale ano. Je to tak. Je to pár měsíců. Já jsem se ptal na ty, jak si stavy herce před představením nebo před premiérou, že dřív jsem boxoval, a to je takové možná nesrovnatelné, ale ten večer před tím zápasem, a to se boxuje vždycky večer druhý, je takový nepříjemný, protože se musíš vážit a teď vidíš toho soupeře a je to takový, a tak špatně spíš a celý ten den je takový k ničemu. Já nehraju, to se musíš zeptat jedné a druhé herečky. Pak já si pamatuju, že jakmile padl Pavel box, tak jsem na všechno zapomněl a bylo by nejlíp. Takže já bych nejradši jako boxoval a nechtěl bych ty stavy před tím zápasem. Tak já jsem se takhle možná hloupě ptal vás. Je pravda, že já vždycky, když hraju nějakou větší roli, tak vždycky tak zhruba 15-12 minut před představením už chci být nachystaná. Jít za tu oponu, popřípadě si tam kleknout, sednout na zem a vlastně ten svůj prostor, to svoje doma na tyhle 3 hodiny, co nás čekají, si takzvaně osahat.
a zároveň slyšet ty diváky, kteří už tam mezi sebou švitří. Je to krásné. Já teď si chci hovořit o těch emocích u toho představení. Je to krásné, je to krásné. Já vím, že to je těžké, ale já možná chápu, že herec nikdy nechce měnit. Že kdo už to jednou zkusí, jak se to říká? Koho peklo schvátí, toho už nenavrátí. Chcete zkusit ještě něco jiného, Natálko? Než herečka, muzikálová herečka, zpěvačka. Mě to zatím teďko naplňuje a já jsem v divadle stejně nejradši, takže asi úplně ne. Já myslím, že je to takový fenomén, že už vás to nepustí. Je to droga. Markéto, pustí vás to někdy? Nemyslím si, je to krásné povolání. A jaké jsou rituály? Já si pamatuju, jak pan profesor Přeučil říkal, že máte si představit okolo sebe obruč, za kterou nikdo nemůže a máte dělat a nějak se soustředit. Máte takovéhle rituály před představením? Já mám určitě rituál, že já, kdybych se nerozespívala před představením, tak jsem strašně nervózní. Takže já musím se někam zalíst, kde budu úplně sama, tam se musím rozespívat, rozmluvit, prostě se nějak rozehřát, protože hlasivky jsou sval. To je stejně, jako kdybyste zvedal činku a nerozcvičil se, takže to mám já. Určitě se musím rozespívat, tak to máš asi taky. Já jsem myslel spíš to, jak teď vidíte ty herce, nervozitu ostatních kolegů, jak se za jevištěm. Slyšíte tu hlučící lidi, kteří si koupili vstupenku a těší se na to představení, jak najdete ten svůj nějaký klid, abyste mohla na ten svůj výkon se soustředit, nebo tak se to snažím popsat, nevím. No, jak říkám, já vždycky za tou oponou těch 12 minut už nechci, aby na mě někdo mluvil, ať mě nechají si tam prožít těch svých posledních pár minut klidu a potom se můžu v klidu soustředit. Já jsem s tím boxem, já jsem to nesnášel, tu nervozitu. Já jsem to nesnášel, tu nervozitu. Nosil jsi helmu, nebo to ještě v těch... v těch amatérských, pak těch profesionálních už ne, ale když jsem přestal boxovat, mě ti to tak strašně chybí. to je asi podobné. No, tak jo, tak to bylo o emocích herců, emocích zpěváků. Natálko, předvedete nám něco z Čarodějky? Předvedu ráda. A ještě chci, aby lidi věděli, že Glinda má trošku jiný projev, jakože styl mluvení. Ona mluví trošku takhle, jelikož je to Glinda z Návrší, z toho nejvyššího Návrší. A teď vám předvedu písničku Popular v angličtině a v češtině to milovat. Máš taky málo štěstí, což mívá většina. Jen to vidět mi nedá, tak nejsem nečinná. Vše vyřeším, chce to jenom chtít. Smutek obrátí mi plegraci, ač moje srdce krvácí. Já vím, vždy vím, jak na to správně jít. A to je na snadě i ve tvém velmi zvláštním případě, v tom nejkurióznějším, který znám, já radu mám a tu ti dám, budou tě milovat a zbožňovat bez výhrad. A kluci se budou prát, kdo si má tě prát, s nimi musíš flirtovat. Já vím, jak se kroutit máš, tak se holka snaž, kolem prstu si je omotáš. Budou tě tak zbožňovat bez výhrad, když mých budeš dbát i rád, více sportovat, nezapomeň na kuráž. V úspěchu však před sebou cestu dlouhou dnes máš. Vždy analýza věci je mým základem, i když urazit tě nechci tímto nápadem. A co vy, kamarádka, chci jít příkladem a vysvětlovat, jak se ke všem chovat. Zač tebe mají vždy milovat a zbožňovat bez výhrad. Už nebudeš příšerou, kterou neperou, tou, co teď vidím před sebou. Pod mojí kuratelou stát se můžeš úžasnou. La, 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 la. Já učím tě úžasnou. Deprese, když někým slouvá, já mu říkám nebuď ňou a myslím jen na jeho dobro, dávám příklad.
příklad. Hlavy státu celebrity přesně umí hrát na city, že mají lepší mozky. To má být vtip. Nech se milovat, jo, a zbožňovat bez výhrad. Musíš se stát atrakcí, velkou senzací, je to zdá se zábavné. Milovat tě musí tak, jak mě. I když říkáš ne, což je zábavné, budou tě milovat. Vše dopadne tak šťastně, tak co si vlastně více přát. Lá, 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 budeš přízenit, jo všech, budeš přízenit. Velko, z vás jde taková radost, i při tom uměleckém výkonu, i v zákulisí, kdy s váma hovořím, z vás jde prostě radost, ta čistá pozitivní energie, to je uvěřitelný. No, no teďkon to bylo radostné, krásné. Já to samozřejmě mám zprostředkované, protože jsme zezadu a koukám na vás v monitoru. Diváci si to nepředstaví, ale oni vás vidí, já ne, já vidím vás v monitoru. To je prostě radost. Já třeba miluju na téhle roli to, že prostě člověk, jak se do té role trošku jako dostane, že je furt jako veselá, furt taková jako pozitivně naladěna, tak pak i člověk sám je prostě pozitivně naladěný a furt se usmívá. Já jsem chtěl totiž naznačit, že vy jste sem přišla poměrně dost brzo před natáčením, abyste se připravila. A zase s úsměvem, zase rozesmátá. Jste někdy naštvaná? Tak já myslím, že každý je někdy naštvaný. Ale vy nemoc často, že? Snažím se nebýt, no. Snažím se usmívat. Já jsem ráda, že tak působím. U čarodějek. Nechá si svoje rozhodnutí někdy potvrdit třeba kartářku? Nebo to by se zdivil. Kolik podnikatelů to dělá? Já si to neumím představit. Já věřím v lecos, nějakou silnou moc z hůry, ale kartám ne. Nebo nějaký, já se přiznám k něčemu. Jo. Já mám na telefonu takovou paní, která říká, že umí vidět dopředu a čas od času ji zavolám. A vyplnilo se to někdy? A to celá, jo? Já tomu nevěřím. Já jsem vůči těmto, tím se nechci nikoho dotknout, vůči těmto kouzlům jsem takzvaně lehce pragmaticky odolný. Já byl taky úplně, ale ona mi vysvětlí nějak ty planety a to a... No, ale na druhou stranu, víš, zase není úplně nejšťastnější všechno vidět dopředu. A čarodějky. Věříte, že byly čarodějky dřív? A víte mimochodem, že v tom Salemu, kde jaksi upalovali čarodějky, tak oni je neupalovali, ale věšeli? Jejej. No tak to je nepříjemná situace určitě, ale tak to je historie, kdežto tady naši čarodějky nejsou jaksi konstruovány k tomu, aby byly k oběšení, ale ale vydávali radost, což tedy... Naopak, aby vydávali radost, což tedy u Natálky ta radost zní prostě na tom pódiu. Je to rozdíl dvou figur, tak ta Elfaba je samozřejmě vlastně součástí nešťastného začátku. A tedy, tak já mám k Natálce a k Markétě. Věříte na něco takového trochu mezi nebem a zemí, nebo že někdo trochu vidí do budoucnosti, že není všechno něco jenom úplně pragmatického, tak jak se to připraví? No, to je otázka, no. Já určitě věřím. Věřím, že je něco mezi nebem a zemí a dost silně s tím pracuju. Jak na sobě, aby mi bylo líp, tak taky například D1 věštně zacpaná. Ale já prostě vím, že když jedu já, tak přijedu včas. A tohle rozhodnutí, které prostě nehodlám měnit, se mi zatím vyplácí. Fakt? Jestli by neměl být ministr dopravy teda. Já bydlím u Říčan.
A já se rozhodnu, že budu na natáčení včas a nikdy nejsem. Ale musíte tomu věřit, vy tomu asi nevěříte dostatečně. Moc ne, no. A kromě toho jsem ředitel, takže oni budou muset počkat, no, to je pravda. To je fajn. No a já jsem si všiml, že v muzikálech, speciálně v těch amerických, je hodně takových, jak to říct, tajuplných postav, tu čarodějky, tu něco nadpřirozeného, je to jako náhoda? No, nebo to tak prostě na diváky funguje nejlíp? Takové to mysteriózno, tajemno? To samozřejmě to tajemno má takový zvláštní přísmak, že to velkou část populace velmi, velmi baví. Je třeba zajímavý, že v televizi funguje vždycky za každých okolností žralok. Když se film jmenuje nějak, jakkoliv, kde je žralok, tak lidi se koukají. Ten žralok lidi, když tam je anakonda nebo něco podobného, tak to nefunguje. Takže já jsem jednou i přemenoval film, který jsme koupili a byla tam chudák anakonda a nějak žralok útočí nebo něco a fungovalo to bezvadně. Akorát lidi si stěžovali, že tam žádný nebyl. No. Tam nebyl žralok. Ne? No, já jsem tím chtěl jako humorně vůbec. Jestli to mysteriózno je jako ne, záruka úspěchu? No tak záruka úspěchu je to soubor, samozřejmě spousta věcí. Tak muzikál je souborný dílo, kde je tady je opravdu velké herectví, což tady nelze předvíst. Je tady opravdu velký herecký výkony a pak je to ještě velmi humorný. Je to napsaný s nadhledem i v takových situacích, kdy v podstatě jde takzvaně vokejhák. Přesto ty autoři tomu dali jistý takový krásný nadhled, takže ty lidi se opravdu baví. No tak to, že to hrajou 15 let a po celém světě a chodí na to miliony lidí, není náhoda. Lidi se musí u toho muzikálu především pobavit. To může být lidi v New Yorku, to je poměrně velké divadlo, které bude mít nejméně tisíce dadel, možná více. No tak oni mají to dvakrát denně, po dobu 15 let, to byly nějaký miliony a miliony, kteří tam přišli. To jsou miliony, to přišli. Jsou skutečně miliony diváků, to je odhad asi 50 nebo 60 milionů. Poslední otázka k tobě, jak očekáváš, že to dlouho budeš hrát? No tak očekávat můžu cokoliv, ale jiná věc je realita. Já se domnívám, že jako Wicked, čarodějka, že bude mít velký úspěch. Velký úspěch, protože tak, jak jsem říkal, vždycky ten lidi jsou jenom jedni. Ať jsou v Německu, nebo ať jsou v Americe a prostě mají rádi dobrý věc. A pokud dostanou dobře udělanou věc, a pevně doufám, že my to umíme udělat dobře, tak si myslím, že a děláme to s ohledem na to, aby divák byl spokojen, aby na ty 3 hodiny zapomněl na všechno a věnoval se jenom tomu zážitku, jak před chvíli popisovala Markéta, tak to je hlavní a závěrečný cíl. No dobře. Markéto, můžu vás poprosit ještě o jednu píseň? Ať si tedy to Wicked, tu čarodějku trošku lépe představíme a můžeme se těšit. Trošku vám začaruju. Bude, když začarujete trochu. Trošku vás začaruju. Tak jo. Fiera! Elekanámen, námen, átumátum, elekanámen. Elekanámen, námen, átumátum, elekanámen. Jen ať ho nezraní rukou svou proradnou, ať nepocítí bolest žádnou. Ať mu kost nezlomí, i když ho budou bít nebo mučit, on nesmí zemřít, on nesmí zemřít. Elekanámen, námen, átumátum, elekanámen. Elekanámen, námen, átumátum, eleka, elekaňa. Čemu je to dobré? Já nechápu, co vlastně říkám. Vždyť ani nevím, jaké kouzlo chtít mám. Fiero, kde pak si? Jsi živý, alespoň doufám. Nejspíš si další strašné neštěstí do sbírky přidám. Vždyť každý skutek dobrý musí být po zásluze vždy potrestán. Potrestat skutek dobrý je krédo mé.
začít zemi neznámé. Potrestá skutek dobrý. Nesa. Doktor Delamotte. Fiero. Fiero. Trápím se, co mě trápí vážně dost. Chtěla jsem dělat dobro, či jsem chtěla pozornost. Tak končí dobré skutky, když se na ně podíváš. Tak končí dobré skutky, i když dobrou vůli máš. Potrestat skutek dobrý, snahy o dobro by měly zakázat. Potrestat skutek dobrý. Myslela jsem to dobře a ne to vzdát. Dobře, dobře, tak už dost lží. Celý os souhlasí, jsem čarodějka zlá, neboť nevítězím. Fiera zachránit neumím, další skutek dobrý já víc neskusím. Tak já dobrý víc neskusím. Dramatická, trochu tajemná Markéta a vždycky radostná Natálka. Já myslím, že to bude dobrý. Já se domnívám, že to bude úžasný, protože Markéta neřekla, že v podstatě jedna i druhá čarodějka svádí, to je ten milostný příběh, svádí boj o jistého Fiera, což je takový namachrovaný floutek, abych to popsal dnešním jazykem. A jakože v úvodu jde po tom blištivém a potom pěkném a krásném a rozmazleném, tak pak najde hodnoty i v tom člověku, který je vlastně svým způsobem poškozen, to znamená ta Elfaba. A právě, že ta Elfaba dotyčného miluje, tak tato píseň jí vyjadřuje vlastně základní obavy o tom, co se s ním teď děje. A to už bych dál vyprávěl a to už byste na to nemuseli. Vážené dámy, Markéto, Natálko, Františko, náš čas se pomalu a jistě blíží k závěru. A já jsem chtěl říct, že to bylo schválně představení muzikálu Čarodějka Wicked, protože podle mě, nebo jsem o tom přesvědčen, je to velká věc letošní sezony divadelní. Je to prostě velké mezinárodní dílo a stálo za tomu věnovat pořad. Stalo za tomu věnovat pořád a pokud bude souhlasit, abych mu věnoval ještě jeden, protože podle mě je to velká věc a uvedení takovéhleho díla, to v České republice opravdu každý rok není. Já vám gratuluju a děkuju. Děkujeme moc. A děkuju jmenovitě Markétě Peškové, Natálce Grosové a Františku Janečkovi. Tak, dámy a pánové, bylo mi potěšením a taky děkuju za ten čas, které jste při tom svém krásném líčení kostýmek tady věnovali. Ten byl tedy bez srovnání s jinými hosty mimořádný, dámy. Tak a to bylo vše. Děkuji vám za pozornost a těším se zase příští týden u Instinktu.